Nový Smíchov a je to v podstatě takový srdce Smíchova. Je to smíchovská pláž. Máš s sebou ručník a plavky. Na ten smrad si časem zvykneš. Manchester, průmyslová oblast procházející obrovskou transformací. Vyplatí se tam vůbec dneska vykupovat? Tak právě na to se jedeme podívat. Dorazili jsme do Manchesteru, teda přesněji řečeno do pražského Manchesteru, jak se přezdívá Smíchovu. Takže vyrážíme se podívat, jak to tady vypadá. Když se řekne Smíchov, tak já osobně si představím anděl. Tamhle máme Zlatý anděl, Nový Smíchov a je to v podstatě takový srdce Smíchova. A samozřejmě jako každá správná show, tak i tady musíme mít hosta, takže jsem si pozval marketingového realitního guru Frantu Presla. Čau Franto. Ahoj Ondro, čau, děkuji za pozvání, dobrý den. Mimo co jsi řekl Ondro o mě, já jsem taky smíchovským rodákem, tím pádem osobou, která vás tímto místem provede. Ondro, podíváme se na první lokaci, je to smíchovská pláž. Máš s sebou ručník a plavky? Nemám, ale zní to skvěle, těším se moc. Jdeme na to. Vítejte na smíchovské pláži. Nejsou tu žádný holky v bikinách, ale ryby určitě cítíte. Ondro, je to tady? Tak to jsem si teda fakt představoval jinak. To teda, nemám slov. Ondro, já jsem taky z toho nespokojený, protože tohle je obrovská promarněná šance, jak na tomto prostoru postavit budovu, kterou nám bude závidět celý svět. Když tady měla být smíchovská pláž, je to podle mě 18 let, kdy tady začali stavět projekt smíchovské pláže. Já jsem u toho byl jako brigádník, pomáhal jsem tady dělat pláž, je tady zbytek ještě hlíny a písku, byly tady lehátka, projekt ztroskotal samozřejmě kvůli financím. Pak tady byl projekt letního kina, bratři Formanové tady měli divadlo, měl tady stát hotel, nic z toho tady není a momentálně ten prostor zeje prázdnotou. A já si myslím, že by tady něco mělo stát, ale co by to mělo být? Hele, jako nějaký menší bytový dům tady, menší hotel si tady dokážu představit a ve výsledku, jak říká můj dobrý kamarád z Mostu Pavel Umáčený, na ten smrad si časem zvykneš. Já už jsem ztratil čuch po těch letech jako deratizací, takže já to necítím, nevím, jak jste na tom vy. Já to docela cítím, má to takový specifický aroma. Ondro, pojďme radši někam, kde to méně smrdí, pojď. Jdeme, takže myslíš před Albert na Anděl, jo? Na rybí trh. Stojíme na Pražském Lihovaru, což byla kdysi průmyslová čtvrť součástí Smíchova, která chátrala od 90. let a dnes je součástí obrovské proměny Smíchova. Za mnou roste čtvrť, která bude mít v roce 2027 kolem 580 bytů a já si Ondry zeptat, Ondro, pojď ke mně, prosím tě. Doporučil bys si v takovém místě, kde se staví novostavby, kde vyroste spoustu nových bytů o 1+1 nebo podobné velikosti, vykupovat byty? Hele, bylo by to samozřejmě pěkný a jako velmi rád bych tady vlastně vykupoval, ale problém je samozřejmě ta cena a to, že to ty lidi zrovna teď museli koupit třeba v projektu, jo. Takže když si řekneme, že ty byty tady budou plus minus okolo 250 za metr, to znamená 40-metrový byt za 10 milionů a víc bych tady očekával, tak když se najde nějaký blázen, který to zrovna koupil a prodá to za 170 za metr, tak to jako rád koupím. Ale je to v podstatě sci-fi. Tady bych skoro řekl, že se vykupovat nedá. Možná někdo, kdo koupil projekt, dal do toho 20%, mezi tím ty ceny povyrostly, nechá nám propadnout skoro celý svůj vklad a my to koupíme jenom za ten doplatek, ale velmi nepravděpodobný. Ondro, a platí ta poučka, že pokud se za námi postaví novostavby, ta čtvrť samozřejmě bude mít dražší pronájem pro ty ostatní okolní byty? Dá se to samozřejmě očekávat, že cenový tlak vlastně těch novostaveb tlačí i tu okolní čtvrť, takže když bychom si popošli o pár ulic dál, tak tady máme zase ty vily, tady si moc nepomůžeme, ale může to samozřejmě tlačit nahoru i tu starší smíchovskou zástavbu, nějakou plzeňskou a takový ten starý Smíchov, protože pak samozřejmě ty lidi si to budou porovnávat. Jestli ten 40-metrový byt koupí tady za 11, anebo jestli tam ho koupí za 9 třeba. Takže pokud se tam už staví a příští rok bude dokončeno, teďka vykupovat tady už je pozdě? Musí být dobrá příležitost. Ten tlak tady už určitě je znát na ty ceny. Hele Franto, zajímal by mě teda tvůj marketingový názor, vlastně o čem je práce makléře, protože z mýho pohledu prostého výkupáře v podstatě je to o tom, že makléř potřebuje nabrat zakázku, potřebují dát nějakou aspoň trošku rozumnou vizuální stránku, ať to ty fotky nějak vypadají, hodí to na SK, případně na pár dalších portálů
A když je to za rozumnou cenu, tak se to prodá. Nebo tam vidíš nějakou jako větší hodnotu, která by se tomu dneska měla dávat? Ondro, tohle to už dneska dávno nestačí. Samozřejmě je potřeba používat ty místa, kde dneska ten potenciální klient se pohybuje nejčastěji, což S-Reality určitě nejsou. Jsou to samozřejmě sociální sítě. Je potřeba podle toho typu nemovitosti si utřídit strategii a cílovou skupinu, kterou ten zákazník bude. To znamená vybrat si sociální síť, vybrat si způsob kampaně, a hlavně mít na každou kampaň rozpočet tím způsobem, že si z každé prodané nemovitosti ten makléř by měl dávat stranou nějakou část peněz, aby do příště mohl investovat. Protože bez placené podpory dneska nemůžeš prodat nemovitost. Dneska třeba dám ti příklad, tady na Smíchově je na S-Realitách k prodeji 356 bytů a ne každý se v tom bude listovat až na konec toho seznamu, aby si něco našel. Dneska je potřeba na toho zákazníka natrefit přímo na těch místech, kde se nejčastěji pohybuje a SK to nejsou, jsou to sociální sítě a k tomu potřeba používat další marketingový mix jako mailing, ač už to tolik nefunguje, jako třeba nějaká externí reklama, jako třeba mít seznam svých pravidelných klientů, kteří minule nekoupili, ale mají zájem kupovat. Je potřeba si stahovat kontakty do budoucna a je potřeba s tím průběžně pracovat. Stejně jako průběžně pracovat s klientem, pokud se tam nemovitost neprodává, je potřeba změnit cenu, snížit cenu, pracovat s cenou, měnit strategii, měnit cílovou skupinu, postavit to na S-Reality a nechat to tam viset, dneska nic neprodá. A máš nějaký třeba konkrétní data? Já mám jako rád čísla. Když si řekneme, že bych tady prostě měl být na Smíchově a chtěl bych nějak teda jako efektivně investovat do těch sociálních sítí, do té reklamy, co může být jako vhodná částka, třeba nějaký rozpětí, aby to nebyly 200, to asi nebude mít efekt, ale aby zase do toho člověk nedal 50 000. Kde je ta efektivní cena? Dám ti příklad, asi na částce 1000 korun, za částku 1000 korun dokážeš oslovit na sociálních sítích třeba 10 až 15 000 účtů. A tohle může být měřítko pro všechny. Já bych doporučil samozřejmě vyšší částku, že za 1000 korun to spíš testovací forma a doporučil bych každému částku 5 až 10 000 korun na začátku té kampaně na první 14 dní a podle výsledků bych tu kampaň upravil, vyzkoušel jiné kreativy, samozřejmostí je video, o tom se nemusím bavit, doufám, jasně. Samozřejmě to všichni víme. A pokud to nebude fungovat, už je to známka toho, že cena je vysoko, že jsme udělali špatnou cílovou skupinu, je tím pádem potřeba dělat jinou strategii a samozřejmě pak zkusit tu kampaň na jiných sociálních sítích. Může to být dneska LinkedIn, může to být dneska samozřejmě kombinace sociálních sítí a nějakých bannerů na jiných formách, to znamená třeba v obchodních domech, nějaký mailing a samozřejmě nějaké akce společenské a tak dále. Těch možností už je více, ale dneska prosím bez sociálních sítí nic neprodáte. Jo, takže když si to srovnám, tak vlastně když řeknu, že makléř má 5% provizi, zlevnil by o 200 000, to znamená vlastně přijde o 10 na provizi, takže je efektivnější, když tu 10 dá to do toho marketingu a je větší šance, že to jako rychlejc prodá bez snižování té prodejní ceny. Tohle ti podepíšu. Vyrazili jsme kousek pod Strahov, abych vám ukázal konkrétní čísla obchodu, který jsem tady realizoval, který měl potenciál být jedním z mých nejlepších obchodů v životě. Jaro 22, tady ty terasovité baráčky, co vidíte za mnou, tam jsme koupili 4/6 jednotky. Je to mezonet, 2x80 metrů nad sebou, 80 metrů terasa k tomu, garáž a ještě předzahrádka. Podíl 4/6 na tom baráku jsme koupili za 8 milionů, což byla i tehdy skvělá cena, dneska to byl úplný nesmysl. A rovnou jsme sehnali kupce, nedali jsme do toho ani korunu v nákladech, žádný rekonstrukce, nic. Takže v tu dobu, když byl kupec, nás úrok stál třeba 500 000, řeknu, a kupec byl ochotný zaplatit 24 milionů. To znamená za naše 4/6 16 milionů. Zisk 7,5 z nákupu 8. Snovej obchod, že jo? No a teďka vám řeknu, jak to dopadlo. Takže kupec byl připravený před podpisem rezervačky. 2 problémy. Za prvý, všichni si pamatujete, že tou dobou začínala válka na Ukrajině, což s tím trhem začalo celkem hejbat. A ta cena 24 byla na tu dobu opravdu luxusní. Bylo to jako maximum, co to dávalo smysl pro někoho. Byl to člověk, který to opravdu hodně chtěl. Jediný problém, paní, která vlastnila 1/6 a obývala ten horní byt, tak měla exekuce. Ale v naprosto absurdní výši asi 15 000 nebo 20 za nějaký dopravní podniky T-Mobile, drobný kraviny. A bránila se, my jsme jí nabízeli, že to za ní zaplatíme, že jí to všechno vyběháme, vyřešíme exekutory, že to dáme za naše peníze, ať má klid, protože jsme samozřejmě to chtěli mít pod kontrolou, ať na tom ten obchod nezapruje. No, co se stalo? Paní se blokla, že si to bude řešit sama, že s tím pomoc nepotřebuje. Trvalo jí to 3 měsíce, mezi tím začal realitní trh padat a kupec
se cuknul a odešel. Na jednou z obchodů, který měl být hotový za pár měsíců, se obchod natáhnul na 2 roky, takže běží úrok z 8 milionů, už se to načítá, že jo? To je 12% z 8 milionů, to je 1 milion ročně, takže další 2 miliony jsme propálili na úroku a nakonec se to neprodalo za 24, ale 21,5. Takže si to pojďme znovu přepočítat. 21,5 milionů, 104 šestiny, to je nějakých 14 milionů 300, minus 8 milionů, to je 6 milionů 300, minus 2,5 milionu úrok, takže jsme nějakých 3,8. Což samozřejmě jako není blbej výdělek, ale mít 7,5 miliony za půl roku, anebo necelý 4 během 2 let je sakra velký rozdíl. Takže tip pro vás, pokud máte nějaký podíl, tak fakt se snažte to vyřešit a jak to necháte na těch spolupodílníkách, tak se ten obchod může jako velmi, velmi zkomplikovat. Není to jednoduchý biznis, není to pro každýho a proto by to každý neměl dělat. Dnešní díl je u konce. Ondro, děkuji, že jsi mě pozval, abych divákům mohl ukázat krásy a ošklivost Smíchova. Kam se podíváte příště? No, zůstáváme na Praze 5, podíváme se na Barrandov, ukážeme si ještě pár dalších zajímavých lokalit, které se hodně vyvíjejí v poslední době a budu mít dalšího speciálního hosta. Je to člověk, který za poslední 2 roky na Praze 5 prodal nemovitosti v hodnotě přes 250 miliardy. Takže těšte se, bude to jízda. Franto, děkuju, bylo to výborný. Díky moc za pozvání a mějte se fajn. Jestli se ti video líbilo, hoď nám like, komentář, video sdílej a hlavně nezapomeň nám dát odběr, aby ti neutekl další skvělý content.